přistoupit dneska zodpovědně a kluky musím pochválit, výborný. Včera byla názorná ukázka, výstražná pro naše kluky, že prostě se dostalo Znojmo do prodloužení, Olomouc do prodloužení, Vítkovice prohráli, Brno vypadlo. Takže to je prostě názorná ukázka toho, že ti hráči to potom k tomu musí přistoupit tak, jak třeba proti Slavii Praha. I když samozřejmě je to něco jiného, ale když se k tomu takhle přistoupí, tak si myslím, že to bylo výborné, jakože jsme si ten zápas pohlídali a jsem rád, že se mi ukázali v dobrém světle i hráči, kteří přišli, anebo hráči, kteří tady bojují tu šanci. Výborný oba dva, nevím, to jsou fotbalisti, takže tam jako říkám, tam jako to by tady asi nebyli, že jo, ale působili na mě velice dobrým dojmem, perfektním, takže mám z čeho vybírat, možná s tou budu mít velkou hlavu, ale mám myslím, že takhle to dobře. Musím říct, já zácky hodně, hodně velké překvapení. Pazdera vypadá dobře a tak je zkušený hráč, že jo, jde to vidět, tady dneska si zkusí zahrát, takže myslím si, že když takhle bude pokračovat, tak musí se o to místo porvat a teďka uvidíme, jako těch, má tam konkurenci, Breda zatím hraje dobře, takže uvidíme, mám to zdvojené, takže super.